Dnes tu sedíme s Terezou Holečkovou. Terezo, tobě 26 let a už tvá pozice momentální je výkonná asistentka pro firmu Deloitte. Můžeš nám říct, jak se k této pozici dostala? Tak já jsem do Deloitte nastoupila zhruba před 3 rokama na pozici vlastně administrativní asistentky, tenkrát vlastně k nově povýšenému partnerovi, kdy v Deloitte už teda má nárok na vlastní asistentku. Mm-hmm. K tomu jsem dostala jeho vzrůstající tým. Tenkrát to bylo 30 lidí, teď už je to 85. Mm-hmm. A celkově tak každodenní práce je zhruba jiná, ale začínám víceméně stejně, beru si notebook a sedám si k sobě. Mm-hmm. Projdu první maily, případně nějaké urgence a pokračuju práci pro tým. A co vlastně, čím se firma Deloitte zabývá? Tak já pracuji pro oddělení vlastně poradenství, kdy je to tým hlavně robotika, business model transformation, HCAS a supply chain. Nejvíc máme teda zastoupenou asi tu robotiku, ta je i globálně, jsme vlastně centrum excelence pro celou firmu, takže radíme ostatním firmám v různých odvětvích. Uh-huh. Převážně teda jde o technologickou firmu. Teď už víceméně jo, má teda Deloitte, má i audit, daně a právníky, ale nejvíc vlastně zastoupený je ten consulting. A co pobočky? Jde pouze o českou firmu nebo celosvětovou? Je to celosvětová, základ máme celkově Amerika, Asie. Takže nadnárodní firma. Nadnárodní. A ty tam děláš ve 26 letech výkonnou asistentku ředitele. A když se teď chci vrátit zpátky vlastně do tvých dětských let, v průběhu toho se chci dozvědět, jak se z této pozici dostala. Tak se vrátíme teda na základní školu. Tak já jsem chtěla hlavně něco obecnějšího, kdy nebudu úplně zaměřená na jednu věc, abych právě si mohla pak vybírat dál. A už vlastně odmala jsem měla nějaký přístup k ekonomice. Moje mamka vždycky vypráví, že jsem říkala, že chci být ředitel ekonomie, ale já si myslím, že to mám teda spíš z takových těch telenovel, který jsem sledovala s babičkou. A takže jsem si vybírala vlastně ekonomický liceum, protože mi to přišlo víc aspoň zaměřený než gymnázium, ale ne úplně tak jako striktně daný, že už nic jiného pak nebudu moc dělat. A co tvá vize, když jsi vlastně studovala teďkom tu ekonomii, jaká byla tvá vize do budoucna? Věděla jsi, že budeš pracovat v nějaké větší firmě, nebo jsi měla nějakou menší vizi, jako že chceš prostě mít svoje vlastní podnikání? Jak to vypadalo? Tak takový dětský sen byla vždycky jako vlastní kavárna. Mm-hmm. To tak jako bylo celkově, když jsem vlastně přišla do Prahy, tak takový ten kavárenský povaleč. Mm-hmm. Ale k těm číslům, k matice jsem měla blízko, tak jsem chtěla zůstat u té ekonomie a myslela jsem teda, že půjdu na vysokou a pak mě to někam zavane. A na vysokou si teda pokračovala? Šla jsem vlastně rok na Národohospodářskou fakultu na VŠE, ale vůbec mi to nedalo to, co jsem očekávala. To vzdělání tam nějakou úroveň mělo, tenkrát asi nižší, než bylo celkově. A nebavilo mě to vůbec vlastně. Takže po roce si ukončila studium na vyšší škole a studovala si něco jiného, nebo si ukončila úplně vysokou školu? Uzavřela jsi to? Úplně jsem vlastně ukončila, šla jsem za kamarádkou, že teda si budu potřebovat nějakou práci. Mm-hmm. A ta mě vlastně doporučila na tenkrát svýmu šéfovi na protokol předsedy poslanecké sněmovny. Jaké to bylo? Náročný. Náročné po studiích? Ve 20 letech přijít jakoby do ne firmy, vlastně do vlastního takového státu, kde spousta lidí uvažuje úplně jinak, ta politika tam byla znát a já jsem vlastně vůbec nevěděla, čím začít, tak nějak. A co tam bylo tvojí náplní práce? Jak vypadal tvůj den v té době? Vlastně jsem organizovala schůzky spíš, ale než bych ji domlouvala, ale tak nějak zevnitř, jakoby jak bude probíhat vlastně předsedové poslanecké sněmovny s tím, že vlastně i zahraniční návštěvy i jsme jezdili ven. Mm. Takže od A do Z jeho program, bejt mu po ruce, držet dárky, předávat dárky, znát ty lidi, chodit celkově s ním. Takže vlastně k této pozici se dostala přes kamarádku. Ve 20 letech do poslanecké sněmovny, to je už docela úspěch. A jak vlastně jsi to zvládala? Když jsi musela cestovat do zahraničí zároveň i? Musela jsi umět jazyky? Musela jsem mít angličtinu, ptali se mě teda i na další, tak já jsem měla základ francouzštiny, takže bych se možná na nádraží zvládla jako orientovat. Ale tím, že vlastně na té zahraniční cestě vždycky doprovázel velvyslanec, který byl v té dané zemi, takže oni ty jazyky nebyly tak jako v podstatě potřeba, maximálně na nějakou pak osobní domluvu s protokolem té dané země. Vycestovala jsi někdy během studia do zahraničí? Byla jsem pracovně 3 měsíce v Řecku, vlastně na sivírku ve třeťáku na střední, kde jsem si prostě chtěla zkusit, jaký je to být chvilku sama na sebe. Takže jsme pracovali, bylo to docela fajn, že tam byla skupina Čechů a Slováků. Mm-hmm. A pracovali jsme až 16 hodin denně vlastně na nohou pro 5hvězdičkový hotel. Takže náročná práce.
hodně jako psychicky, stresově, to bylo vlastně málo spánku, protože když už jste teda u moře, tak si každý chce užít aspoň to moře. Přesně tak. A co ti tady ta práce vlastně v zahraničí dala nebo vzala? Hodně jsem se tam rozmluvila v angličtině, že já jsem měla sice angličtinu dobrou gramaticky a tak, ale nechtěla jsem vůbec mluvit. A tady tím, jak už vlastně jsme museli, tak mi nic jiného nezbývalo a nejvíc mě to takhle rozmluvilo. A je něco, co ti třeba vzalo? Nějaký mínus? Tak maximálně ty hodiny spánku, ale tak ty se dají. To se dožene. To se asi nějak dožene. Dobře, dobře. Tak ty jsme se teda vrátili vlastně jakoby během střední školy, jsi vycestovala do zahraničí. Vrátila se do Česka, studovala si jeden rok vysoké školy. Ten si ukončila a šla si vlastně do Poslanecké sněmovny hned pracovat. Jak dlouho jsi zůstala v Poslanecké sněmovně? Byla jsem tam 3 roky, ale vlastně po roce tenkrát ředitel kabinetu předsedy je učitel, takže měl pocit, že ten, kdo nemá titul, nic moc jako neznamená, takže mě řekli, že pokud nepůjdu studovat, neudělám si titul, tak mě vyhodí. A tak se stalo. Takže jsem šla vlastně zpátky do školy. Na Karlovku jsem šla studovat teritoriální studia, které byly nejvíc podobné jakoby týmí práci. Ale tím, že to bylo dálkový studium, tak to bylo hodně o tom, že jsme přišli na přednášku, tam řekli vlastně všechny organizační věci, co jsou potřeba, což většinou znamenalo 20-stránkovou seminárku za 3 týdny a přijďte na zkoušku. Takže nějaká vzdělávací se tomu úplně nedalo říct. A dokončila jsi studium? A nedokončila jsem. Nedokončila studium. Takže jsi vlastně musela odejít z této pozice. Odešla jsem dobrovolně, už tenkrát vlastně jsem i v osobním životě se mi to trošku poměnilo, to cestování bylo už náročné. A hodně na tu psychiku. To prostředí té Poslanecké sněmovny bylo náročné, takže jsem hledala něco jiného. Co tam pro tebe zejména, když to budeš jmenovat, bylo náročné? Ty vztahy, ta politika, prostě navenek nějak, uvnitř trošku jinak. Takže jsi to prostě s tebou jako nějak neslučovalo a nemohla jsi tam dál pokračovat. A taky jsem tam pro ně byla ta nejmladší holka, na kterou prostě si všichni dovolovali. Takže lepší odejít. A kam se teda vrtla později? A já jsem prostě posílala jsem životopisy a pak mi utkvěl vlastně, že Deloitte nám tenkrát říkali už na střední, že to je prostě jako super firma, že vím, že se říkalo, že kdo tam vydrží 2 roky, tak už může kamkoliv. A já jsem měla hrozně ráda film Ďábel nosí Pradu, kde vlastně dělá tu asistentku. Takže jsem si říkala, že by to mohlo být fajn. Šla jsem vlastně na pohovor tenkrát k jinému partnerovi. Tam vlastně v prvním kole jsem byla u HR jenom, tam jsme si strašně sedli. A když jsem šla na pohovor k tomu partnerovi, tak tam už ze začátku bylo znát, že nejsou úplně na stejné vlně. Tak mi to bylo trošku líto, ale vlastně hned druhý den mi volali, že se otevřela další pozice, což bylo k mému aktuálnímu šéfovi a tam jsme si sedli hned od začátku. Takže vlastně zůstala jsi ve firmě jak dlouho teď momentálně? Teď jsem tam 3 roky, budu v červnu. Takže teď už můžeš pracovat kdekoliv. Po 2 letech. Já už jsem vydržela 2 roky. Už můžeš kamkoliv, dobře. A chystáš se zůstávat? Zůstávám určitě. Mě tam hrozně vyhovuje to, že vlastně je to sice náročný, ale zároveň je tam jako flexibilita. Nikdo neřeší, jestli přijdu v 8, v 9 nebo v 9:30, nebo zase jestli si odpíchnu v 6. Takže flexibilní prostě, a trošku víceméně volnost. Takový hodně jako lidský přístup, i že prostě člověk potřebuje, já nevím, k zubaři, i ke kadeřnici třeba. Tak. Jak by podle tebe teda měl vypadat ideální šéf pracovní? Tak ten, který ho teď mám. Tak nám ho popiš, jak to vypadá teda u vás ve firmě. On je hodně teda náročný, co se týče jako vlastních požadavků. Zároveň toho sám musí hodně zvládat a je rád, když mu ty lidi pomůžou a nemusí to jako zbytečně vysvětlovat. Jak by měl vypadat ideální slečna nebo muž, aby se na tuto pozici dostal? Tak určitě ty organizační schopnosti. I srovnat si vlastně ten svůj den, umět si srovnat ty priority ve chvíli, kdy prostě přijde toho hodně. Zároveň tím, že já tam mám ten tým, tak naučit se komunikovat s těma lidma. Prostě v klidu jim říct, že nejvyšší prioritu hold má šéf, ale že samozřejmě na ty jejich věci se taky dostane. A umět pracovat pod stresem. Hodně je to často pod časovým nátlakem a často se mi stává, že potřebuji dělat 3 věci zároveň. Se stejnou prioritou nejlíp. Život asistentek. A tak, zvládáš to tedy? A zvládám se. Hlavně je to náročný spíš s jeho kalendářem mu vysvětlit, že teda ano, všechno má stejnou prioritu, ale nemůže tam být 24 hodin 7, že by měl teda i občas i takže domů. Takže hlídáš vlastně ještě šéfovi jeho čas. Dobře, dobře. No tak jo, a ještě bych se chtěla poptat. Jak to vypadalo u vás v rodině? Třeba měla jsi nějaké jako rodinné zázemí, kde tě rodina podporovala?
kde tě podporovali ve studiích, nebo naopak ti říkali, že to není potřeba, jak to vypadalo? Naši měli hodně takový volnější přístup, že nás nechali i vlastně bratra prostě tak, jak kam budeme chtít mířit, tam nás podpoří. Nechávali mi i prostor na čas, nikdy mě netlačili do nějakých brigád nebo tak, ale já jsem hodně si to vyhledávala sama. A vlastně i když jsem chtěla odjet na ty 3 měsíce, tak mamku to sice trápilo, že budu takhle sama někde pryč, ale nakonec to zvládla. Takže jsi měla vlastně příznivé podmínky, že tě podporovala jak ve studiích, tak i cestování a měla si volnost. A jak to tady vypadalo s brigádami? Tak zhruba od 13 jsem neměla letní prázdniny. Mm-hmm. Chodila jsem vlastně, když jsme se přestěhovali, tak jsem chodila s letákama pravidelně. Pak jsem pracovala i různě v obchodech s oblečením, takový srovnávání oblečení, uklízení z kabinek. A první taková větší brigáda, tak jsem pracovala pro slovenskou firmu Tulis vlastně s sadicími vlaky, kdy tady postavili vlastně českou pobočku. Takže jsem tam dělala takovou asistentku, fakturaci i prodej vlastně na pobočce. Takže už takový první vlastně jakoby nástřel toho, jak by to vypadalo v životě asistentky. A kdybys měla popsat svoje nejtěžší vlastně momenty během své kariéry, které by to byly? Asi jeden z těch těžších byl ten přechod vlastně, kdy jsem se rozhodla teda ukončit na té národohospodářské fakultě to studium. A vlastně teda vymyslet s tím, co bych mohla dělat. Tím, že jsem tam měla podporu kamarádky, tak to bylo docela snadný ten přechod, ale pak ten přístup k té realitě, že teda vlastně musím chodit do práce a bude to časově náročný, tak stát na vlastních nohou. Tak to bylo těžší a teď asi hodně v tom Deloitu, tak to byl takový první rok. Mm-hmm. Naladit se na všechny ty potřeby všech ostatních a srovnat si k tomu i ty svoje. A takové ty klíčové momenty, které vlastně ti říkali, jo, já můžu jít dál, takové ty inspirativní momenty, nebo kdo tě vlastně pomáhal, inspiroval tě na tvé cestě? Mě hrozně pomohla vlastně ta kamarádka už s tou první prací, kdy jsem okoukala trošku od ní, jak má vztahy s různými lidmi a že to vlastně docela pomáhá udělat si ty dobrý vztahy a oni pak pomůžou kamarádka taky. Kamarádka měla už zkušenosti z této profese? Vlastně dělala 20 let asistentku poslancům v poslanecké sněmovně, takže věděla, kam takže jsi od ní mohla spoustu toho naučit a měla jsem tu oporu. Mhm. Takže jsi prošla vlastně prací jak v korporátu, tak vlastně ve státní službě, dá se říct. Jak bys to porovnala, tyto dva segmenty? Tak v tom státním, i když to byla jakoby náročná pozice, co se týče časově, vlastně díky tomu, jaký byl ten předseda, tak pořád to bylo méně práce a víc byrokracie, víc papírování, papíru úplně na všechno. Mm-hmm. Bez papíru prostě nic nefungovalo. Zatímco ten korporát je hodně i trošku na dobrý slovo. Počítá se s tím, že ty lidi vědí, co můžou, nemůžou a nejdou do toho, co nemůžou. Mm-hmm. Takže nějak ty pravidla prostě drží a nemusí se kvůli všemu jakoby psát. Mm-hmm. Takže kdybys byla teď v mý kůži jako studentky opět a už si věděla, do čeho jdeš, mezi čím bys víceméně volila? Asi bych zvolila ne úplně první korporát, něco menšího, možná pro nějaký start. I když Deloitte má i hezký jako pozice pro studenty. Myslím akorát, že pro některý to nebude dobrý v tom, že je to velký tlak, tak ten skok nemusí být jako příjemný. Ale zároveň je to zase jako rozvojující firma a má tam velký rozhled, velký možnosti a nemusí se seknout na jedné věci. Určitě jo. No a kdyby jsem byla teďkom taky studentka, která neví, rozhoduje se, je na střední škole a neví, jestli má vůbec jít na tu vysokou školu, jestli se má hlásit. Myslíš, že je to nutnost v této době? Určitě ne. Nemyslím, že nějaký písmenka před jménem dokážou víc než praxe. Mm-hmm. Záleží asi na pozici. Samozřejmě pokud nějaká vize je třeba u soudu nebo celkově ve státní správě, tak tam je to potřeba. Ale v tom soukromém, pokud to nebude vyložený nějaký odborník, třeba technologický, tak si myslím, že se to dá všechno naučit i mimo školu. Dobře, Terko, a když se teď vrátíme k tvojí nynější pozici, ve které pracuješ jako asistentka, výkonná asistentka ředitele pro firmy Deloitte, máte nějaké stáže nebo nějaké možnosti pro studenty, který by se chtěli ucházet o pozici ve vaší firmě? Určitě, tam je možností spousta. Pořádají se takzvané meetupy na různá témata. Jsou zhruba jednou za 2 měsíce, kde vlastně vystupují odborníci, jak z Deloitte, tak i externí.
a probíhá tam kreativní činnost pro ty, co přijdou. Je to vlastně přístupný pro všechny. Mm-hmm. Plus vystupujeme na různých veletrzích, pracovních i studentských, taky. A jinak si myslím, že se můžou i přijít podívat a zeptat se. A tyto eventy jsou dohledatelné na vašich stránkách? Na stránkách, na Facebooku, jsou dost podporovaný mm-hmm. ven, i na LinkedInu vlastně. Mm-hmm. A když si vlastně představím, že teda chci na tento event nějaký z těch eventů jít, zúčastnit se toho, co musím splňovat? Přihlásit se, registrovat se a přijít. To je všechno, nic tam není, žádné speciální požadavky. A co nás tam tak čeká? Tak měli jsme teď třeba na kreativní myšlení, mm-hmm. tak vlastně člověk přijde, je tam nějaký networking vlastně s těmi lidmi, co budou vystupovat, pak jsou různá vystoupení těch lidí a pak je ta činnost, kdy teda vlastně většinou pracují v týmech na určitém úkolu a zase potom mají networking a jdou se podívat na naši terasu. A jaký je po tady těch eventech vlastně jakoby následující krok? Je možné teda začít tam jako na stáži? Něco podobného? Vlastně na meetupu se účastní rozhodně HR, který vlastně sleduje i, jak různě lidi vystupují. A pokud se jim někdo líbí, celkově i vlastně s těma výsledky, tak mají nazbírané kontakty a kontaktují je dál, případně pro výběrové řízení nebo nějakou stáž. Skvělé. Tak ti děkuju za tvůj čas.